Všichni jedinci s divnými sny, pozor, pana Liška. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abychom přišli s dalším dílem? Cupheadu. No určitě jste si to přáli, si myslím, protože jste to projevili. Čím? Lajkama. No a my nebudeme to pokecávat, ale jdeme hned na nějaký obo... Aha. Si ještě pokecat s holkou, jo? Vlastně, jak to jde? Já do toho žlutýho baráku. Ne, my jsme dostali typ od našeho fanouška, že tam nemáme chodit. No ale za těch lajků tam bylo hodně. Takže myslíš, Marku? Jasně. Let's go! Hele. Kam, já jsem zase zapomněl čím střílim. Jako vždycky, co to je? Jo, ty jdeš nahoru. Jaký policajt? To je jednoduchý. Já nemám rád jaj, bolí. Počkej, teď něco dělám špatně. Tak my děláme vždycky. Já umřel jsem, to dělám špatně. Ne! Ty jsi mě nechal umřít. Teď... Ty Karle. Ale přijde od sumcať. Je to docela lehký, ne? No, jasně. Ne, Marku, ne, tohle to... Je to jednoduchý. Ne, není! Shit! Marku, to bude špatný. Ne, hele, neboj prostě, já cítím, že... Já tady cítím, že tohle to bude špatný. Ne, neboj, hlavně potřebuješ taktiku jenom. Co to je? Co to dělá? Nevím. Co je to za divnou včelu? Něco jiného než minula, ale je to... Bacha! Jste směl na mě vyprdnout! Kámo, co to je? Dobrý, přijde odinuť a dostává hrozně pokotle, hele. No, a zase do... Nazdar! A bacha, bude ten, bude kouzlit. To mě nevadí, ale já se přikrčím, abych byl menší cíl. Prčic! Dostal jsem tě asi, ne? Kamo... Jo, dostal! Ty... Ne! Bacha, to taky bolí nějak. Ale dá se od toho odplácnout, takže když tak budeš skákat, tak no, furt skákej. No tohle asi ne. Od tohohle ne. Dneska jsem ve formě, lidi, já to cítím prostě. Dneska nebudu rageovat, dneska budu hrozně optimistický. No nesmíš rageovat. Dop! Jako Jirka. Dobrčit! Ne, to nejsem špatný run. Dobrý je, že prostě s těma řízenýma střelama sice dáváš houby damage, ale můžeš si skákat kde chceš. Tak. A jak chceš. A prostě jenom držíš to tlačítko střelby. Prostě je demokracie. A soustředíš se na to, aby si se vyhejbal prostě, jo. Což se mě třeba teďka úplně nevěří. Oh! Koule! Má to spavnula přímo na mě! Mrch! Ne! Já jsem myslel, že jsem běžný. Já jsem byl trouba. Byl troubelín. Umřel jsem a na dobro, takže... No! Jsem... To jsi mi nemohl říct dřív? Já jsem se z toho mohl psychicky a... Shit! No ale dostává hroznou čočku. Dobře. No, nedostal. Ne, ale myslel jsem, že dostala větší, takhle. Já vůbec nevím, ale jak dešu. Takhle! To nevyšlo. Wow. Jako nejsme úplně marní na to, že nevím, jak se dešuje. Tím nahoře. Fakt? Nebo ne? Jo, proč jsem to udělal? You know why. Ne, bacha, ne tudy. Bože můj. Budou raketky. Ne, já nesnáším raketky. Raketky mě vždycky trefěj. Já tě chci oživit, a ty pak můžeš oživit, nedělej, oživ mě. Oživil jsem tě. A díky, co? Klid. Jo, psí prdelky. Já ji poblíkuju. Já jsem možná neměl dělat. Proč? Já nevím, já jsem se bál. Do prd. Tohle. Vezdi letadlo. Cože? Marku, ale je to poslední fáze. Je to na tobě. Všechny naše naděje spočívají na tvých bedrech. Bacha. To si děláš! Are you okay? Ty jsi dneska ve formě, kamarád. Já nevím, co se mnou děje prostě. Stala se s tebe ženská. Ale protože se to objevilo z ničeho nic vedle mě. Prstíček! Tyhle ty hororovky, jako je kabet, bychom prostě rád neměli. Proč střílíme, když tu vždy to není? Jen tak z hezu. Já se cítím potom bezpečně. Ne! Čelo. No kurna, tak. Umřel jsem, Jirko. A tam nemůžu. Ale on mě střelila. Kdybys byl dobrý. Do zadku. Tak. Ale já jsem dobrý, akorát ty nevíš, že jsem dobrý. Tak to dohraj. I accept that challenge. No hele, raketky. Jestli tě zabijou raketky, Jirko, tak... Tok! Pro efekt. Teď ses vlastně odrazil od té rakety. Ty kráso. No tak to nechápu. Tohle je dobrý. Skoro jsem jí měl. No. Skoro jsem jí měl! Pořád jsem byl dál. Ne, byli jsme, Jirko, jsme tým prostě, my tady nesoulujeme. Ne, my nejsme tým. Každý sám za sebe. Já si tě jenom občas zachráním. Abych si připadal, přidal kartu, že jo? Ne, aby si připadal chtěnej.
divný, že to všechno lež si, jako že to je všude Matrix. To vlastně je pravda. To, že vlastně lež... Počkej, teď jsem se do toho zamotal. Absolutně ti nerozumím. Jo, je lež, že tohle je reálný, kurňa. Umřel jsi? Jo. Mám tě zachránit? No jasně. Co to je za dotaz? Tak já ti říkám, že solujem, ne? Tak jsem nevěděl. Mě zachraňuješ vždycky. Ne, Jirka, já jsem nubák. Žij, nubáku. Kurňa, tak teď asi jsem vtipnul já. Ale ani jsem si nevšiml, já taky ne. Co? Zachraňuji! What the fuck? Já jsem byl v tom žlutým a já jsem se neviděl. Ale to je blbost. Je to pravda. Tak kde vylezeš? Ne, Marku, proč jsem takovej nubus? Hlavně teď tam nezavřuji, nemám tě jak zachránit. Nezavřu. Já jsem řekl, že nezavřu! Ale máš čas! A tvůj čas přijde! Marku! Tvůj čas je pryč! Hele Jirko, tohle není moje hra. Jestli tohle vyhrajem, tak je to halus a ne skill. Protože bys to vyhrál ty a ne já. Wow! Takže ty mi chceš říct, že já jenom sázím na halus, jo? No. Přesně to jsem chtěl naznačit. Nope! No. Můžu jí dát ještě tady? Jo. Byla poslední příležitost. A tu já jsem, co? Promarně. Jo, pěsti. Jak jde pěsti? Ale když budeme každý na jiném konci, tak nás nemůže zabít jedním křídlem v oba. Pravdíš. Umřel jsem. Jak to znáš, kterým křídlem to bude dělat? Easy! Halus, já to říkal! Wow! Ale jak dlouho to nahráváme, podle mě, tak... A hodinku? Ani ne. No paráda. Wow. Kamaráde. Prej těžký. Kdo to říkal? Ať napíše do komentářů, kdo to říkal, že to je těžký. Kdo říkal, že to dělal úplně neskutečně dlouho, že to prostě nedával. Jo? Jo. Skoro si vzpomínám, že ten, který nám říkal, jaký jsme v tom nubáci, co? Bum. Takže, pokud se vám tohle video líbilo a chcete další video, tak tam dejte lajky a dáme si tu nějakou hezkou hranici. Minule jste dali 10. No, řekli jsme 10, dali jste 12. Když řekneme 12, dáte 14. Ne, myslím, že to takhle nefunguje. Helejte, dejte, když dáte 10, tak budeme rádi. To bude super. A když dáte míň, tak možná to video bude tak jako tak, ale no prostě lajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte společně se zvonečkem pro multiplatformní průzení, dámy a pánové. Sledujte taky co? Sociální sítě. Jakože třeba Facebook. Instagram. Twitter. Už žádný jiný nemáme. No a mějte se hezky. Ahoj. Čau.